Stopy, fakta, tajemství. Dávné příběhy a nová pátrání Stanislava Motla. Kameny krve a víry. Už nějakou dobu kráčíme lesem. Občas se brodíme ve zbytcích sněhu. Místo děje lesopark severního předměstí Plzně. Na rozhraní městských částí Bolevec a Bílá hora. V údolí pod námi je soustava boleveckých rybníků. Můj průvodce mě vede neomylně. Zná to tu velmi dobře. Je na čase, abych ho představil. Doktor Pavel Kroupa. Muž, který se u řadu let věnuje zkoumání pozůstatků evropské megalitické kultury. Téma prehistorických kamenných staveb prochází doslova celým jeho životem. Za těmito památkami jezdí po celé Evropě. Ještě nějakou dobu stoupáme do kopce, když před sebou uvidím vztyčený, mohutný kámen. Jsme u cíle naší cesty. Doktor Pavel Kroupa vysvětluje. Je to skutečně čistokrevný menhir, který se nám podařilo zde najít spolu s dalšími fragmenty úlomky megalitické stavby. Ta megalitická stavba byla usazena na stráni nad námi, a to zhruba na té vrstevnici 450 metrů, což je asi o 30 metrů výš, než jsme teď. Kámen, na který se právě dívám, má podlouhlý, štíhlý tvar. Je patrné, že jeho vrchní část byla původně špičatá. Nyní tedy chybí. Menhir tedy musel být ještě vyšší. Doktor Pavel Kroupa pokračuje ve svém vyprávění. Když se na ně podíváme, tak je to menhir teda parádní, vysoký zhruba 180 cm nad terénem. Jeho celková délka je kolem 2,5 metru, čili ta část podzemní je zhruba těch 70-75 cm. A usadili jsme ho prostě na místo, kde přímo ležel a kde jsme ho byli schopni postavit díky kladkostroji a navijáku terénního automobilu. V této stabilizované poloze jsme ho zajistili několika kameny, takže není nebezpečí, že by na nějakou výletníka, který se u něj opřel, by spadl. Jde o kámen z železitého pískovce. Ten pískovec obsahuje vysoké množství křemene. Megalitický kámen je typický právě tím, že obsahuje vysoké množství křemene. Dost lidí si možná nyní řekne, jaký to má vlastně smysl vštyčovat nějaké mnohatunové balvany. Vždyť v tomto případě šlo o kámen o hmotnosti okolo 4-5 tun. Odpověď můžeme najít mimo jiné v knize Pavla Kroupy Kameny krve a víry aneb záhady pravěkých svatyní. Ojedinělost této obsáhlé obrazové publikace, vydané pražským nakladatelstvím Karpana, spočívá především v tom, že se z ní můžeme populární a přitom naučnou formou dozvědět o podstatě toho, čemu lesdo říká, byť oficiální věda tento termín neuznává, megalitická kultura. V knize se mimo jiné píše: Megalitická kultura prehistorické Evropy je často opomíjenou a doposud ne zcela doceněnou součástí období neolitu. Odborná pracoviště věnují pozornost čitelnějším a z vědeckého hlediska průkaznějším symptomům pravěku. Kamenné objekty extrémních rozměrů a kamenné svatyně jsou odbornou veřejností chápány spíše jako kuriozní artefakty. A přece záhady doby kamenné spojené s temnými kulty a prvními neucelenými náboženskými představami si zasluhují náležitou pozornost. Jejich rozluštění se může stát klíčem pro pravdivé poznání duchovního vývoje člověka. Snaha o vyřešení sporných momentů prehistorie nemusí být vždy v souladu s názory současné vědy. Může být ale inspirací k dalšímu pokroku ve znalostech naší dávné minulosti. Proč ale ten poněkud dramatický název knihy Kameny krve a víry?
Zajímám se. Po této knize dávám do souvislosti jednak archeologické nálezy, čili výsledky seriózního archeologického bádání, a jednak předpoklady, které člověk přímo získává v těch jednotlivých lokalitách, a ta souvislost pak skutečně ukazuje vesměs na kultovní využívání megalitických objektů. Čili to kultovní využívání je spojeno i s obětováním jak zvířat, tak i lidí. Vzhledem k tomu, že se jedná o určitou záležitost duchovna, a to duchovna, které souvisí s prvními zemědělci, neolitickými zemědělci, kteří zakládali už stále stabilní sídla, budovali si své svatyně, byli závislí na přírodě, čili svým způsobem přírodě interpretována jimi byla jako božstva, všemocná božstva, čili jim přinášeli krvavé oběti a tudíž kameny krve. Doktor Pavel Kroupa pak ještě připomněl, že s megalitickými stavbami souvisí například i náboženské a pohřební obřady, a proto tedy v názvu knihy také Kameny víry. Pavel Kroupa a spousta dalších jemu podobných lidí pátrá po těchto kamenných svědcích naší prehistorie, svědcích, kteří obrazně řečeno pamatují dobu i před víc než 5000 lety. Snaží se je, pokud možno zaznamenat, znovu vstyčovat, uchovat. Bývají to pozoruhodné expedice plné dobrodružství. Už jen objevování megalitických pozůstatků. Věřte nebo ne, ale badatelé získávají dnes první poznatky, například také z družicových záběrů. Někdy jim rovněž pomáhají publikované výzkumy archeologů. Velmi často pak přichází letecké snímkování vytipovaného území. Ledaco se dá zjistit také podle porostových příznaků a dalších indicí. Pak zpravidla následuje letecký průzkum. A sice tím, že si badatelé zjistí nejbližší letiště a hlavně musí najít a přemluvit ochotného pilota. Pavel Kroupa upřesňuje. A samozřejmě nejlepší je motorové rogalo na fotografování a na točení videa. No a také není k zahození ultralight, ale nesmí mít dveře. Sice tam fouká, ale za to teda fotoaparát je bez rušivých vlivů plexiskla nebo tedy bočních dveří. Co se týče tohoto místa, kde se právě nacházíme, tedy nedaleko Plzně, v lokalitě na Senečáku, doktor Pavel Kroupa a jeho spolupracovníci tu v okolí objevili několik dalších kamenů menhirového vzezření. A jak tyto kameny doktor Pavel Kroupa vlastně objevil? Odpoví mi s jistou nadsázkou. Prostě to našla jedna paní, která sem chodí pro dřevo. A protože jsem si našel tu paní, tak jsem našel i ty kameny. Pátrání po plzeňských megalitech bylo však mnohem náročnější. Badatelé ze všeho nejdříve zkoumali kámen, který tu byl kdysi využitý při zpevňování povrchu lesní cesty. Kvůli tomu dokonce zastavili na půl dne provoz cyklostezky a kámen, o kterém už byla řeč, takzvaně vypreparovali, aby si jej mohli důkladně prohlédnout. Jak posléze konstatovali, šlo o prokřemenělý pískovec, který měl menhirovitý tvar. Později tu našli celou skládku podobných kusů horniny. Celkem tu badatelé pod vedením Pavla Kroupy objevili jen na tomto svahu 15 kamenů menhirového vzezření. Co se týče zmíněného menhiru, nebyl vztyčen na původním místě. Společně s ostatními kameny byl totiž i on odtažen kdysi dávno ze svahu na tuto skládku. Kameny pak byly roztloukány a používány pro zpevňování místních lesních cest. To je vlastně, co se týče naší země, úděl takřka všech dávných megalitů. Doktor Pavel Kroupa v jedné ze svých statí, kterou nedávno zveřejnil v revue Fénix, napsal. Za poslední století byla odvezena a lesní těžbou zničena více než polovina z rozlohy kounovských kamenných řad na Lounsku. Podobně dopadly i megalitické kamenné řady u blízkých Nečemic. Najdeme je shrnuté na hromadách na okraji nové lesní výsadby. Trhavinami byly rozstříleny všechny mnohatunové kamenné objekty u Klučku na Žatecku a úlomky megalitů skončily v okolních stržích.
Pravěké menhiry nad obcí Železná u Měcholup, dosahující délky až 4 metrů, byly odstraněny těžkou technikou, aby nepřekážely při obdělávání polí. Pravidelní posluchači cyklu Stopy fakta tajemství si možná vzpomenou, že právě unikátním kounovským kamenným řadám, ve kterých někdo vidí pravěkou observatoř či kalendář, jiný například zase kultovní místo dávných rituálů, jsme věnovali celý jeden díl. Otázkou však je, jak dlouho zbytky kounovských kamenných řad ještě vydrží. Devastace a společenský nezájem o tyto unikátní svědky dávné prehistorie postupují totiž mimořádně rychle. Dostáváme se nyní k otázce, čemu vlastně dávné megalitické objekty a celé megalitické stavby vlastně sloužily. Nejčastěji se hovoří o tom, že sloužily jako kultovní objekty. Mohly mít rovněž pohřební funkci. Leckdo ale tvrdí, že to byly dávné astronomické observatoře. Tyto observatoře mohly být využívány jak ke sledování hvězdné oblohy, tak i pohybu slunce a měsíce. Doktor Pavel Kroupa pokračuje. V těchto sledování potom byly stanoveny agronomické lhůty, které byly velice důležité pro pravěké zemědělce, aby věděli, kdy teda mají začít obdělávat pole, kdy mají zasít, kdy mají sklidit. Ale jsou, jak už můj průvodce předznamenal, také další teorie významu megalitických staveb. To už se ale dostáváme do sféry dávných legend. Opět má slovo doktor Pavel Kroupa. Proti polem potom jsou pochopitelně ty legendy o obrech, jako obrovitých bytostech, které byly obdařeny velkou fyzickou sílou. Takže postavit kdysi dávno v minulosti tyto kamenné stavby, sestavené z obrovských mnoho tun vážících kamenů, nebyl problém. Známá je legenda o kouzelníku Merlinovi, který dokázal právě v té jižní Anglii postavit Stonehenge, tím, že ho přemístil z Walesu, a to údajně během jedné noci. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Stonehenge, mohutný komplex menhýru, nacházející se nedaleko města Salisbury v jižní Anglii. Jde o jednu z nejslavnějších megalitických staveb na světě, která začala vznikat už někdy kolem roku 3300 před naším letopočtem. Obrys této stavby, to je vlastně spojení kružnice a podkovy. Vnější kruh má průměr zhruba 100 metrů a balvany jsou vysoké přes 4 metry, přičemž jeden váží 40 až 50 tun. Nikdo dodnes dost dobře neví, jaké sem dávní kameníci vůbec dostali, což je případ mnohých dalších megalitických staveb rozesetých po celé Evropě. Dodám ještě, že Stonehenge je už řadu let zapsán v seznamu památek světového kulturního dědictví UNESCO. Megalitické památky nacházíme všude možně. Ve Velké Británii, na Maltě, také například ve Francii, konkrétně v Bretani. Celý svět dnes obdivuje bretaňskou obec Karnak, kde je možné najít více než 3000 neolitických menhýrů, které se tu všude nacházejí. I tady se archeologové, geologové, vědci a mnozí další ptají, kdo tyto kameny vlastně vztyčoval a proč z nich tvořil pravidelné řady. Proč tyto kameny tvořily kdysi velké komplexní celky. Jedno tajemství vedle druhého. Doktor Pavel Kroupa ve své vzpomínané knize Kameny krve a víry napsal. Jen ve Francii se odhaduje počet kamenných pozůstatků megalitické kultury kolem 15 000 objektů. V celé Evropě je těchto artefaktů rozeseto několik desítek tisíc, a to především na britských ostrovech a v Irsku, Dánsku, oblasti Skandinávie. Něco málo připadá i na střední Evropu. V Evropě jsou to především oblasti s nejčastějším výskytem kamenných staveb v pásu podél evropského pobřeží Středomoří až po Baltské moře a oblasti mezi Rýnem a Labem, zasahující hlouběji do střední Evropy. Stáří megalitických staveb je odborníky střízlivě odhadováno
na 4 až 7 tisíc let. Před námi je však další velké tajemství. I laika totiž napadne, když například vidí ty jedinečné megalitické stavby, například ve francouzském Karnaku, Bretani v Anglii, ale třeba také u nás, jak to tehdy ti dávní předkové stavili. Vždyť ještě tak v 9. tisíciletí před naším letopočtem tu žili, jak se oficiálně uvádí, lidé označovaní jako lovci, sběrači. A v období okolo 5. tisíciletí před naším letopočtem, možná ale i mnohem dříve, se v Evropě rozšiřuje, jak mnozí odborníci tvrdí, nejenom zemědělství, ale právě také budování nepochopitelně mohutných kamenných staveb. Jsou badatelé, kteří hovoří o protocivilizaci, tedy o tom, že se tu tehdy možná objevil jakýsi moudrý předek člověka, který mohl tvořit vývojový článek ještě moudřejšího člověka. Zní to hodně fantasticky. Co na to Pavel Kroupa? Je to slovo do pranice, protože protocivilizace bylo už řadou autorů dříve diskutováno. A jako protocivilizace se často označuje i vlastně první vývojová forma života na naší planetě. Je to prostě možno chápat různě. Ovšem konkrétně v souvislosti s megalitickými stavbami a megalitickou érou prehistorie. Protocivilizaci já osobně chápu jako určitou vyšší formu civilizace, čili já to označuji jako nadcivilizaci, která paralelně působila na určitých územích a šířila potom vlastně pokrok, nebo dá se říci i určitou zlomovou situaci, která znamenala značný progres pro tu stávající základní domorodou vrstvu obyvatel, která žila v okolí. Takže mimozemštěné? Ne. S tímto termínem se nikde v těch mých knihách nikde se nesetkáte, protože nelze jednoznačně prokázat právě, že to byly mimozemšťané, nebo že to byla nějaká jiná entita, která k nám přišla z časoprostoru. Prostě lze pouze konstatovat ty věci, které jsem schopen nějakým způsobem doložit. Tedy myšlenka dvouúrovňové civilizace. Zní to opravdu neuvěřitelně. Ale zkusme dát jeden příklad. Jak posoudit výsledky seriózního bádání dánských genetiků, kteří, není tomu tak dávno, zveřejnili mimo jiné, že modrookost lidí je výsledkem jednorázové genové mutace, ke které došlo právě někdy v období kolem 8. tisíciletí před naším letopočtem. Tvrzení genetiků je založeno na výsledcích výzkumu DNA. Dodejme ještě, že k mutaci barvy očí u některých jedinců došlo z původní hnědé na modrou ve velmi krátkém časovém období. Pavel Kroupa v knize Kameny krve a víry uvedl. Megalitická kultura poskytuje nepřímé důkazy paralelní existence určitého vývojového stupně Homo sapiens a civilizace na vyšší úrovni. Pro lidskou prehistorickou populaci tato koexistence s nadcivilizací musela znamenat zásadní zvrat. Vliv vyspělejších sousedů mohl být na domorodce přímý konkrétními kontakty, anebo jen v podobě zprostředkovaných představ, v podobě duchovních prožitků, přerůstajících až v náboženské představy. Ale autor zůstává přesto všechno, jak se říká, nohama na zemi. Kapitolu o této hypotetické nadcivilizaci uzavírá slovy. Zatím ale nelze s jistotou říci, že v minulosti Země existovala neznámá civilizace, která výrazně zasáhla do vývoje člověka. Tak jak nelze tuto tezi s jistotou prokázat, tak ji také nelze jednoznačně vyvrátit. Ať už si o těchto a dalších názorech myslíme cokoliv, podstatné je, že v případě megalitických objektů jde o stavby, které v nás vyvolávají úctu a také obdiv k práci dávných předků. Je to patrné zejména v zahraničí. Doktor Pavel Kroupa, který megalitické stavby soustavně už řadu let objíždí, o tom ví své. Můžu pouze popsat tu péči a to zacházení s artefakty tohoto charakteru v Anglii, ve Francii,
případně na Maltě, případně tedy ve Skandinávii, kde k tomu přistupují zcela jinak, ovšem mají důvod, protože toho mají daleko méně než my třeba. Je to zajímavé, že my s těmito artefakty pozůstatky pravěku takto hazardujeme, kdežto právě v těchto zemích si váží každého toho kamene, dokáží i rekonstruovat hromadu megalitické horniny podle odborných posudků a podle odborného projektu v předpokládaný megalitický objekt, který se potom stává cílem turismu. Konkrétně třeba ta situace kolem Stonehenge je všeobecně známá. V jižní Anglii je další zhruba 5 takových významných lokalit, kde během prázdnin a během léta můžete najít stovky tisíce lidí, kteří se o to zajímají a kteří to považují za cíl svého výletu. A jak je tomu u nás? Už o tom byla částečně řeč. V posledních letech byla u nás objevena celá řada megalitických staveb. Hovořili jsme o proslulých kounovských kamenných řadách, bohužel rok od roku devastovanějších. Zbytky megalitických objektů jsou na Tachovsku, na Přešticku, také na Moravě či na pomezí Slovenska. Hovořit se dá o megalitickém útvaru Pastýře u Klobuk na Kladensku. V Železné u Měcholup na Žatecku můžeme najít 10-tunový menhir zjevně prokřemenělého pískovce. A jsou další. Menhir zakletý mnich v Drahomyši na Žatecku a spousta dalších. Znalci megalitických staveb tvrdí, že podle všech indicií se to, čemu lezdo říká megalitická kultura, šířila z několika míst jak v Evropě, tak i ze Středomoří, z Malty či Egypta. Dalším bodem je západní oblast Atlantiku, čili dnešní Bretaň. Doktor Pavel Kroupa tvrdí, a není sám, že jedním z těchto centrálních bodů byla také Česká kotlina. Ovšem právě u nás spousta těchto dávných objektů již neexistuje. Pavel Kroupa říká. Střední Evropa a speciálně Česká kotlina byla vždycky velmi rušným dějištěm, na které se odehrávaly nejrůznější migrace kultur. Odehrávaly se zde velmi dramatické historické události, prahistorické události, samozřejmě také. Čili dějiny se valily Českou kotlinou sem a tam a tím vlastně došlo ke zničení těchto staveb a nacházíme pouze jejich zbytky. Jiná situace byla třeba na tom atlantickém pobřeží, které je trochu stranou, kde je velmi neúrodná půda, čili tam ani nějaká vysoká koncentrace obyvatel nikdy nebyla, ani o to nebyl nějaký mocenský zájem, tudíž žili lidé již v prehistorii na těchto místech daleko poklidnějším životem a tudíž se zachovaly i jejich stavby. O to více nepochopitelné, jak s megalitickými zbytky u nás zacházíme a jak s nimi hazardujeme. Štěstí naopak měli před lety v Holiči na Slovensku. Tam se megalitické stavby podařilo zachovat. Opět má slovo Pavel Kroupa. Je to na břehu Moravy, na slovenském břehu Moravy. Už v 80. letech při výstavbě sídliště objevili obrovský megalitický objekt s několika desítky kamenů. Bohužel se podařilo zachránit pouze asi 20 kamenů, se kterých pak byl přímo v Holíči, v parkové části Holíče, sestaven skanze, nebo oni to nazývají lapidárium, kde ty kameny vytváří určitou sestavu, to si může každý prohlédnout, je u toho informační tabule. Takhle bychom si právě představovali, že by se mělo s kameny zacházet i u nás, tedy s kameny megalitickými, které pamatují pravěk. A bohužel je tato péče o kameny zanedbávána. Lidé, kteří se pokouší zachránit často proti všem vzácné megalitické památky, se nevzdávají. Usilují o postavení naučné stezky v okolí Klučku na Žatecku, kde před časem objevili další autentickou megalitickou lokalitu. Pavel Kroupa podotýká. V současné době tam zbylo pouze nepatrné množství z původního objemu materiálu. Některé kameny dosahují velikosti a hmotnosti
až 40, možná i 60 tun. Zatím jsou částečně zasypány, takže to nelze objektivně posoudit. Právě mezi těmito kameny uvažujeme vybudovat naučnou stezku, která by současně stabilizovala ten svah, na kterém se nachází, čili by to působilo příznivě i proti erozi té stráně, čili svým způsobem i příznivě krajinotvorně. Naposledy se ještě zadívám na vztyčený menhir nad Senečákem nedaleko Plzně. Vypadá opravdu impozantně. Menhiru by to mohlo být vztyčeno ještě více. Jejich objevitelé se však po zralé úvaze rozhodli, že tak neučiní. Chtějí nadále nechat takřka celé pohřbené v zemi, aby nedošlo k jejich poškozování. Badatelé mají už i tady své zkušenosti. Potvrzuje mi to Pavel Kroupa. Jak vidíte, tak ten kámen, který jsme vztyčili, už je poškozen nápisem, zcela bezdůvodně. Prostě je poškozován tímto způsobem právě z neznalosti lidí, kteří neví, o co jde, neví, o jak vzácný artefakt se v podstatě jedná. Přemýšlím o tom, co všechno tenhle kámen asi pamatuje. Kolik tisíciletí, kolik lidí, jaké lidi. A také mě napadá, jak dlouho tu asi vydrží. A je mi z toho přemýšlení, věřte mi, trochu smutno.